Tělocvična základní školy ve Velkých Hošticích hostila turnaj ve stolním tenise. Uskutečnil se zde již 11. ročník. Na připravených třech stolech se mezi sebou utkalo 10 týmů ve dvou kategoriích, a to mužská kategorie a žákovská kategorie. Já jsem překvapený, že i základní žáci základní školy postavili, prakticky byly přihlášeno 6 mužstev, ale dneska jsou čestno 5 mužstev. Tenisté hráli dle standardních pravidel ping-pongu. Je to turnaj mezinárodní, a to z toho důvodu, že nám přijeli z družební obce z Polska jedno mužstvo. Vítězné týmy se těšily z těchto cen. Se to rozepsalo, zaplatilo se vstupné, z toho, co zápisné činí, se zase dalo na ceny a odměny. Jednoduše řečeno, 600 korun se rozdělí mezi tři první mančafty dospělých s tím, že dostane první cena je diplom plus pohár plus 300 korun, druhá cena diplom 200 korun, třetí cena máme diplom plus 100 korun obálce. U žáků, které jsou ze zdejší základní školy, těch 5 mužstev dostanou prvních všichni 5 mužstev. První dostane dárkový balík, druhé manča velkou bombonieru, třetí menší bombonieru, čtvrté čokolády každý z účastníků a pátí dostanou po oplatkách. A jsme rádi, že přišlo tolik mladých. Z Velkých Hoštic Simona Janíková.